Lidi, vítám vás u dalšího dílu naší Techy série a druhý díl. Nekoukejte na ty jména, tam to už natáčíš? Co jsi to posral? Ty prase, že jsi žral to všechno jídlo. To je nyní. Já mám jenom vypálený. Dobře, zhamal jsem ho já. To je jedno, je tady další díl, teda druhý díl. Hele, co tady před chvilkou nebylo? Druhý díl naší série z Techy tu. A dneska tady se mnou není, jenom tady ten Bobshost Krony. Ty vole, to mě poslouchá. Ale tady se mnou i Bobshow Stíček Píseček. A ti dám Bobshow. A tady je náš Kulíšek. No se to... Půl hodinu a zda. Čus. Tak, no a my jsme v prvním díle říkali, že tak trošku budeme kopat, no, tak jsme tak trošku kopali, no. A... Hele, mám nekolit. Adio pero, si kerebore. Drhám. Svobodu. Já něco kliknu pravým tlačítkem, ono se to vyhodí ven. Svobodu slepici. To ne, zase ne. Ne, to nedělej. Však já jsem to udělal. Zapni to PVPčko. Já bych musel restartovat server. To nechce. Nevadí. No, já vám tady ukážu teda, co jsme tady udělali společně všichni. Tady je portál do trapného nedru. Ti dám trh. Jo, nekecám. Tady jsou takovýhle vonabí věci. Nevím, jak se tomu říká, je to růžový a teplý. Janovi Zelenkovi by se to určitě líbilo, takže zdravíme Honziku Zelenkovýho. Ano, myslí. A tady jsme vykopali něco. A osvětlili, samozřejmě. Jak vykopali? To jsem vykopal já. A to je fuk, já jsem vykopal všechno. Já si to všechno přivlastňuješ, jo? Nějakou většinu. No. Tak dobře, teď si to ujasníme. Kdo je tady pán? Já. Server. Dobře, tak jo. A náplň dnešního dílu. Pánové. Jaký ty stroje, ne? Stroje. Já si myslím, že můžeme vypalovat. To je, vy máte tyjo přehled o situaci, jak to nějaký. Já mám ten největší přehled. Chcete udělat nějakou elektrárnu, nebo jasně? Ne, chce to gumu, dojdi pro šprcku. Já jdu pro šprcky. Nejdeš, jo. Nevíš, kde je bažina. Bažina je 800 bloků tady odtaď. Prý. Hele, já tě úplně vyflamím. Já vystuduju práva. Jo. Dobrý. Já vystuduju tak. Práva a půjdu vás to vyflamím. Zdravím manželko Kaplanovou. Já mám lák. Já taky. Já taky. Krony? Že co nám k tomuhle řekneš? A už dobrý, už to funguje. Taková náhoda. Cože jsem měl říct? Máš něco na srdci? Jo, mám tam nějaký žíly a pak taky nějakou tu krev nebo co a nějaký... Jo, žíly na srdci, vajde. Nejvíc a taky svaly a možná taky žebra tam jsou nebo tak. No. Sváže tam je nikde, ne? Ale jo. No sváž tak určitě jo, prostě bez sváže to nikdo. A ten textřipek se mi líbí. A co mám dělat já? Tady můžu pobíhat? Jo. My tu budeme tančit. Víte, co je potřeba? Nejdřív mi udělejte generátor. Však já běžím pro šprcky. Ale na generátor je potřeba šprcka. Nepočkat, generátor... Jo, no, ona je potřeba šprcka. Já už za chvilku přijdu se šprckou. Já taky. Bude to chtít vypálit nějaký iron. Ale aby jsme mohli udělat co nejdřív macerátor. Nemůžeš prostě najít tu. Já už tam běžím. A ne, počkej. Já už tam to měl rozvrhlý, Kuliš. Že mě to skoro dávalo úplně, nehledej tu bažinu, protože... Nenajdu. Ne, fakt ji nehledej. Už jsi mi našel. Ale mám tedy já a zde kupujem se. Jo, a vznikne to, z toho Forever Alone série. Nenašel jsi, protože tady nejseš. Jak to čoří? Já mám jinou. Tady je jediná bažina v dohledu 800 bloků. Co? Prosím tě. Já jsem našel sopku. Ale sopka nikoho nezajímá. No mě jo, je tady jablíčko. Já jsem taky našel už předtím, někdy, před hodně dlouhou dobou. Ale ta sopka je ovné. Co to je tohle? To je Gold Nugget, aha. Oho, bez toho nedru. Jak jsme byli, víte co? A jo. Jak jsme byli. A my už máme iron. Ale... No, není šprcka na to, by se udělalo to. Máme šprcky na to, na tamto, jak se to jmenuje, kabely.
No. Kabelové. Tak zatím vypal nějaký ten Sheldna. Vypal Sheldna. Neuráží pana Tomka. Jinak zdravíme. Zdravíme pana Tomka a paní učitelku Kaplanovou. To taky. Pana Matrase taky. Vole, teďka se na to dívá celý učitelský sbor. To se mi stalo na tom, na základce. Já jsem prohrál sázku a musel jsem zpívat, tak jsem to hodil na YouTube a pak se to asi o 3 dny hnalo celým učitelským kabinetem. Jo, fajno. Takže jsem byl známý po celý základce. To bylo jakože docela dobrý. Fajné. Prostě pančelka za mnou přišla a jo, jsi dobrý zpěvák, jako svák prostě. Hej, našel jsem dýně, a co máte vy? Jdem udělat vodní elektrárnu. Vodní ne, je trapná. Vodní elektrárnu, jo, my potřebujeme hodně ironu na vodní elektrárnu. A já udělám vodní elektrárnu. Já jsem prostě inženýr, jo. A tady, hele, jasně. Já jsem tvůj poradce, bez mě kryl, prostě. Ale to, prosím tě. Jsi byl úplně... Nebyl, já jsem profesionál. Jo, to si řeknem, jo, až zase to no, jo, no, tak možná tak gynekolog amatér. Ho, veselé. Já jdu pro nějaký jídlo. No jo, tak si, hele, rozdělte si práce, jo. Rozdělte si práce. Já budu, zatím budu stát a budu vám rozkazovat, jo. Ne, nebudeš. Budeš ještě najít nějaký dřevo třeba. Ty to jsou krávy tady to? Tak to jsou moc sexiký javičky. Ona má cecky. Hej, cecky. Cecky. Zabiju tě prase. Jseš mrtvý. Tak já vám měla cecky. Cecky, pijavý cecky, normálně kucí. Ona měla pijavý cecky, no hustý. To byly cecky. Kdybys žádný neviděl. Já jsem slušnej. Ale prosím tě, odkdy. Já jsem neviděl, no. Tady vybouchla atomovka nebo co? No, možná ta Creeper. Creeper topovka. Ne, ono se tam nějak nedá jít, ty máš nějak omezený svět? Nemám, ty jsi omezenej. Kde? Omezenej. Tam taky už se nedá jít. Omg. Hele, tak to chudák to nezvládá, prostě 4 lidi na serveru, víte, co to je za zátěž. Intel Core i3 prostě, co to má být? Jo, prostě, lag. Omg, hrajeme to. Hej, ale tak tady to se mi ani trošku ne, já jsem se dostal do nějakýho hypertrancel něco. Portněte mě někdo k sobě. Porty tady nejsou. No, tak zakázal si je. Tak to jsem asi trošku v prdeli. Tak dej home warp. Jenom pro tebe jsem vytvořil warp home. Warp home? Jo, počkej, já píšu téčkem. Warp home. Jo, dýně jsem našel. Hej, aka motherfucker, jsem home. Jsem, a teď jsem ale homesák, ne? Fajn. Oh, good job. Já skočím ze stromu a mě to prostě zabije. Dobře, no, ty jsi šikulka, no jo, kionik je šikulka, no. Našel jsem krávě, ale nemám to, už. Na to. Hou. Takže to, jsem doma. Mě zabiju. Na krávy, ne. Nějaký vypálený Iron? Iron není vypálený Iron. Jo, je, tady je, už ho vidím. Je no, tam něco se vypaloval. Určitě ten ode mě, že jo? A tak... Já jsem tu našel nějakou super čupr jeskyňu. Takže úplně nejtrapnější, chápem. Hele, Iron, tak to vykopu. Ne, nevykopeš, to nesmíš. Co je tamhle někde? A kdo mi to zakáže? Moje máma, víš? Tak to, už se bojím. Prostě I don't care, chápeš? Jo, prostě jo, mě to bude vyhazovat. A mě to nevyhodilo první. XPčka. Ale mě to nevyhodilo, mě to vyhazuje předměty z backpacku. Ty máš backpack? Bože, z inventáře, je to těžký pochopit. No docela backpack. Jo, řekneš, backpack je baťoch a inventář je inventář. To je volám, děkuju za ale no tak. Danieli, snad pořád víš slovíčka ze 4. lekce. Zdravíme paní učitelku Frintovou. To je moje zabíjecí zvona. Dejte jedničku tady Peníkovi za to, že je chytrej a ví, vole, co je inventář. Prostě I don't care. Jo, prostě furt se to bude vyhazovat.
server je něco špatně nastavenýho. Asi ty. Jo, no. No, nikdo jiný problém nemá. Ty vole. Bože. Ale nevyvolávej boha. Bůh za nic nemůže. To je peruhání. Neber boží démo, boží démo, jméno. Boží démo. Boží démo. Boží démo, nehráli jste demo verzi boha? Ne. Tak jste trapný. Hej, já tady mám mochu na monitoru, mocha na monitoru, au. Hej, ta voda vypadá sexy, glo. Jak vypadá Clay? Neví někdo, kdo je, co je Matmos? Matmos, to je něco jako ten, Optifine, ne? Já nevím, si ptám, nevím. Já taky nevím. Otázkou. To jsem nechtěl tady to. Já tu baženu najdu. Prostě se to vyhodí. Pojďte ke mně někdo a udělejte mi kýbl. Železo! Čorka! Ne, jde se toho zvencnout. Ono se všechno vyhazuje, všechno se vyhodí. Tak to ne. Apokalypsa! Já musím restartovat Minecraft prostě. Tak si to užij. Nechce se mi chodit dveřma obejít. Čau kjávo, ahoj. Ovešky, halelo. Já nerozumět, gávary pa rusky. Jo, super to jde, jde to nejhezčej na světě. No jo, písečkovi to zase spadlo. Jo, a je z toho pouze multiplayer s kulíškem. Nebo našel jsem bažinu. Nastává moje chvilka. Ne, nenastává, teď nastává moje chvilka. Hej, tady je moc ptáků zlobivých. Čau, creepy. Tvrdá chvilka. Jejda, au, au, jo. Mám zapnutý deadpoint, já se nechci radši koukat, protože jinak umřu. Už běžím. Moc zomíku, Ne, nechně. I ty jeden. Tak dej home, ne, ale ne, chápeš, že to je trapný, já si jdu pro ty prezervativy. Ale já je mám v inventáři, já nejdu. Ale chápeš to? Že já už jsem blížím k bažině, teda doufám, že to je bažina, je to bažina. Prosím, řekni to mi, jo, já si se tam dostanu, protože tady po mě střítám wannabe. Kdyby ses prostě chtěl dostat do bažiny, tak napíšeš warp bažina. No, ale já už jsem se tady dostal normálně, víš, ale já nejsem trapnej, frajere. Jo, jasně, 800 bloků si došel normálně. No, obejšel jsem to tady asi 5x, ale to nevadí. Už mám achievement, stycky situation. Ale oni se ti pak hnedka smažou, až to spustíš znovu. Hele, a jako víš co, mně je to úplně jedno, jo? Protože I don't care, chápeš? Ne, to neopisuj. Prostě člověk jednou řekne I don't care a on prostě hned... I don't care about money. I care about money. Wow, I feel good. Ne. Ale on je to, on je málem bacil. Bacil. Kraton! Asi tak jako Prokop Mikula. To je taky sexy. Tomáš Marný. Kdo chybí? Tomáš Marný. Divíš. Ne! Aha. Ty, co vzdycháš, ty? Já nevzdychám. Radši nechci ani k ničemu přirovnávat, protože bychom se dozvěděli věci. Hele, co tu dělá slepice malá? No, Benny zase pustil na svobodu, chudák, jo. No, čuťánek. Taky musím zabít. Nás počne. Ne, nezabíjej, je to bezbraná slípka. Chápe, že slípky se nezabíjej? Křípra. Jdou to po mně. Jdou to po tobě? Jo. Tak ať si to užijou. Jdou domácího mazlíčka. Ale mám by to udělat gaming machine, už mám nějaký jídlo. Jo, už to zase funguje. Jo. Já jsem OP, já celou dobu jsem věděl, že jsem takhle dobrý. Jo. No. Dejme tomu, že ano. Kurva. Haha, funkce jedním prstem, omg. Nemáš shiftovat. Já taky. A proč shiftujete? Vy tam máte nějakou shuffle party, či co? Jo. Shift. Every day I'm shifting.
Shifting. Shifting. Ne. Ale vy nesmíte shifting. Bože, my potřebujeme postel nebo něco. Já jsem nazbíral vlnu, počkej, tak já ji udělám. Je tu 6 vlny. Jo, ty je uděláš. Udělej 4 postýlky. Nebo hoď si to do tohohle EMC, teda transmutačního tabletu a vyndej si z toho víc. Počkej. No. Máme tam něco. Jo, máme transmutační tablet vlastně. Jo, máme transmutační tablet. Máme transmutační tablet. Počkej, na 4 postele potřebuju toho hodně, co? Co mám cánek? Ještě takhle? Jo, ani to tam není. Třeba. Fakt tam nic není a já doufal, že si ještě budu moc přijít. Hau, hau, hau. Já, tady je moc. Moc zlobivých. Zabiju vás. Spánku, jenže vy přes den schoříte a přes noc nespíte. Hej, tak to je trapný. Tak můžem spít spinkat. Spít spinkat. Já nejdu spít spinkat. You já may not. Na krek. Já budu na krek. Víš, to někdo ví čistý. Od kde je chicken monster? I will be protected. Počkej, já budu zabiják, já to všechno tam pozabijím. To půl na dvoře. Já je zabiju semínkam. Dobře ty, to ještě nemáš furt meč? Ne, nějak jsem se k tomu nedostal. No hlavně, tak, že máme transmutační tablet, že jo? To je dovnitř. Cože je dovnitř? A? Ne, furt tady jsou nějaký monstra. Nějaký monstra. On ty fakt chicken je? Monster. Chicken není monstro. Ale, okej, okay, ochrání mě. Tady se někdo skrývá. Pojď sem, pojď. Jo, pavouk. A skeleton. Pojď sem. Budu tu kempit a zabít. Creeper! Jo, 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 jo. Boom. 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 A John. A, skeleton. Já chci aspoň jen semínko, tady toho trapného stromovníku. Jdeme spinkat. Slyším někde creepera. Tak no, si ho uži. Jú, mám rubber tree sapling. Ah, já můžu spát. Nemůžeš, protože ještě nespínkám já. Já jsem odlákal pozor. No tak, Kuliš, takhle na veřejnosti, jo. Ne, to bože můj, Prej si vyletěl do vzduchu. Ne. A nic, neprovozujem. Už jsem vám říkal, jak nemám rád creepery. No a teď čak má, tyjo, kam si mám lehnout. Taky seš na kraji, Krony? Ne. Já ne. Vedle mě. Nechce být vedle tebe. Denny? Já vedle sebe budu. No jo, vždyť už běžím, počkej, mám vrát. Čekáme na tebe. Aha. Cože? Já se vás bojím. To nenapadne dobře, že? Jak pro koho? He. Šachmat. Co mám teďka dělat? Co nemám za mnou? No dobře, už můžu restovat. Orestovat. No, tady máte to, tady máte tady ty gumy a já jdu někam zasadit tady ten stromovník. Jo. Neuděláme tady to okno. Tak jo. Tak já vypálím jenom 10 gumy, to by mohlo na chvíli stačit. Počkej, ty máš ty gumovníky. No, ne, už jsem mi dal pískoj. Tak mi je dej, já je zasadím. Hej, já ty creepery fakt už pozabím. Já nemám ty. Saplingy? A mi jenom tady ho opečovávám. Sticky resin. Nedávej ho tam to. To je posvátný. Aha. Ještě tak takhle. Ne, no. To je fajn, no. Mg. Mg. To je sexy. No, to není sexy. Tam moc. Lozali takový pič hůzny všude, to není. No protože creepři. Správte to někdo. To musí být náměstí, to musí být to, jak se to chytá. No, tak. A ty si myslíš, že mám čím? Reprezentativní. Ale ty nedrvar, ty nerozdáš to, já jdu pro tu lávu. Já si jdu podívat z té ježe do nedru. Ne! Já doufám, že tam to budeš lovit drtýl. Já se dokouknu do nedru. Pravte to tady to vypadá hrozně. To je tak fajn. Teď se mi to začalo lagovat. Hej, tady ty červený věci bouchají, že jo? Kerry.
ty v tom nedru. No, yeah. Někdy se z něčeho začne čoudit a pak to tam bouchá, no. Je pak bouchá. Yeah. Já mám 30 FPS v nedru, to se mi nalíní. Musíš to nechat načíst, no. Ten nedr je trošku pomalý. Jak se to? Jak se dostanu zpátky? Ten portál je rozbitej. No, tak to tě upřímně lituju. Hej to! Zpravte to! Au! Vybývám home? Jo, dej home. Já nemůžu. Mělo by to fungovat. No tak když nemůžeš, tak to je potom smutný, jo. To tě lituju dvojnásobně. Já chci zabít tady to zlobiváka. Zlobivák! Pojď sem. A letíš teďka, kámo, letíš. Abych neletěl brzo, jo, máme to tady pěkně rozbombardování od těch creepů. Jo, já už to jdu spravit. Bič! Jo, točí se. A já mi z toho blbě. Ne, málem jsem zpátky. Jo, počkej, Vojno, proč tady jsou dva porta? Co se děje, ne? Proč máme tady jsou dva portály? Já jsem se vynožil tady z toho. Ale je tady ten. A ten tady nebyl. Já to jdu magie. Tady je druhý. Jak mě to buguješ. Ne. Já jdu pro Glovstone. To byl původní portál, no, ale on do něj střelil možná gast, když jsem se portil pryč předtím. Takže to je něco jako hvězdná brána? Když od ní odpojíš DPC? Na ten způsob. Hustý. Vždycky nastavit kurz. Na Feed the Beast nám teďka přidali hvězdnou bránu. Vizardy šikovný chlapík. To je profík. Martě. Ještě tady udělej řádku. Přesně tak. Vypadní. Ne dvoj řádku, jenom jedno řádku. Tak jo, tak to je sexy. A zase jsme v dnešním díle naprosto nic neudělali a ono už je konec. Cože? Mhm. Kopák? Jo. Tak ty vole, co tam děláš s tím časem? Jo, jsem čarovný. No, máš nějaký pošahaný hodiny. Ne, nemám. No, máš. To jenom vy jste pošahaný a děláte pomalu. Za co vás platím? Ty nás platíš. Ale jo, platím. Já platím to. Platím vás reklamou. A kterou pak? No, nevím, tou, kterou u mě máš. To ti na to mám. Je ty dva... Dva z takého hlíny ani nebudou stačit. Kam jste dali ten gumovník? Já ho mám v inventáři. Bože můj, ty si trotl. Já to radši dneska ukončím. Nebo mě z toho zvencne, teda doprčit Hergot, ale krucinál. Já tady zasadím těch pár stromečků, který tady jsou. Tak jo, a já se půjdu rozloučit Forever Alone. Ne, já Forever s tebou. Forever s tebou. Forever together? Wee, jsem Tarzan. Wee, mě nikdo nejde. Wee, jsem Tarzan, kurva padám. Wee. A já se otočím a bude tam se mnou stát jako Slenderman, že jo? Tak tady na ten vyskočím určitě. Tak ne? Tak dobře, na jaký musíme vyskočit ještě haminěmi? Takhle hamum papum. A teďka tady vyskočíme a tady se rozloučíme, to bude hustý. To bude moc sexy. Jste tam všichni? Ne, já jsem tady Forever Man Alone. Takhle se hajdnu mezi tajdím. A loučím se s vámi, hele, on už tak po mně skáče. Počkej, já jsem tě našel. Nenašel. Ne, jste mě, já se rychle rozloučím, než jsem doběhnul. Takže jo, zase někdy, ahoj.